téhle mapě člověk nikdy neví, co ty skály znamenají, jako to. Že to severně od toho Apollo, jak tam jsou ty skály, nakreslení, tak to plně budou zase nějaký homole, vole, 60 metrový. OK, tak všichni sedíme. Ne, nejsou tam skály. Pojď nás na to. Ale fakt vás trochu neslyším přes Interku, jenom tak jako na přidečku. Ale já jsem na Interku, a mě na Interku slyšíš? Počkej, to bylo jenom free saves. Jo, někdo se na to napojil asi, navíc. Dobrý, už jsem Pax. Dobrý, řekni motivé, že můžem letět. Já můžu letět. Tak expert. OK. Ale po přistání dvojka, jo, budeme se řadit vlevo od helikoptéry. Charlie si vezme předek helikoptéry a Delta ten zadek, jo? OK. Předek? Delta vzadu vlevo. OK. Jo, hele, jedno. Actual pro Alfa Bravo, nějaký pořádky. Na rozdíl od dvojky nebudeme zajišťovat tu helikoptéru a vyrazíme na sever do těch pokojců Alfa Bravo. Tak 30 sekund mi to dám. 30 sekund lidi! 30 sekund, 30 sekund. To je vůbec nevěřitelné, to nerozumím. To je roket. Ty vole. Já taky dobrý na to. No copyright. Ty jdeš po čiku, jo? Je to vzadu. Čistý. Tak jo, ven. A vy ťaháme... Jednička, dvojka, sformujte se a vyražte na svoje pozice. Můžu zažehnout drona, jestli chceš. Zažehnout. Nebyl tam nějaká podmínka, kdy se použít? Ne? No, teď už můžem. Je tak, to je ten, jo? Ta... Mám malýho drona, mám velkýho drona, mám všecky drona. Mám upřesnění o rychlost postupu a jedna příjem. Hele, jednička pro tebe to je celkem jak chceš, jo. Pro dvojku tam je to, že tak kolem kvoty 43 a počkej, ta jednička pojede kdyby na pozici krype vám kryt tu cestu. Příjem. Asi jak kdyby rozumím, pošli tu jabloň. 043 okay. A čekat na jedničku až dá kdyby krouží pras. Nad tím městem, ať tam dá oko. Jedna rozumím, jedna na přesunu předpokládaný dosažení pozice do 15 minut a jedna. Ok, zlítávám. Ok. Já jsem to zkoušel, já musím podle mě zlítnout manuálně a potom mu teprve řeknu, ať někam letí a tam krouží. Severně od naší pozice vzdálenost 500 metrů dvojčlenná hlídka.
dokážeš potvrdit, že to jsou povstalci? Jo, potvrzuju povstalci. Ok, tak se o ně postarejte a postupujte na svoji pozici. Nechápu, jo, rozumím, já se obávám, že oni se pohybují někde u té strážní věže tak na kontě 74 zhruba ve směru tak ti to našeho postupu, že anténa byla jako natáhnutá. Počkej, tak já už se ti tam jdu podívat. Jo. Na té hlavní cestě jsou nějaké checkpoint bunkry. Jinak vidím hodně velký množství pěších kontaktů. Hilux dash KMKem tady, počkej, já to označím. Ale pěchotu asi nějak nemusíš extra. Jenom ten bunker, kde je, a ten kouťák, smluvíme, že tam je. No, PKM-ko, jestli to má fixní, tak to může jenom dopředu. Dva, dva, tady HQ. Já slyším. Do mapy značíme pozice nepřátelských pozic, primárně nějaké vozidla plus bunkry zaznačeno v mapě. Dejte na to bacha, příjem. To nem. A tady je jednička. Už jsem skoro v červených. Jsi tak těžký, jo? Jsi jo? Jsi ten dron je těžký? Nevím. Dobrý pan velitel. Dobrý, dobrý. Jo, ty vole, ten dron je těžký jak svině. Kolik má? Ty vole, nějakých 6 kilo. Co? Jo, jako ten, co máš v baťohu? Jo, jo. Aha, jsem myslel, že ten nahoře. No, tak ten nenosím, že jo? 2035. Já jdem ještě ráno ten kopec. Ty vole, tam je smouku. To je efekt nebo co, Jirko? Ne, to muselo být ty ajíčka. Ty vole, jsou aspoň 1, 2, 3, 4 smouky, vole. Počkej, tak čas se konu do drona, už je určitě v mojí výšce, co chci. Pohoď tam oko, jestli tam bude. Teď nás natáhne. O, oh, to je krásný, ty vole, ten termál novej. Zahranicí sever za mě, zaznačuje mapy a upevnění, kde je tank dalekohledem velitel, protože naši úplně výpříjemný. Jo, naši jsou u Hiluxu, někdo se tam léčí. Jsem vrátil asi přes zbrojku. To já nevidím kontakty. To je mimo mapu, jo. 2-2, tadyčko. Vlastný. Vojko, jak to tam zvládáte? OK, nebo před, nebo přijat? Na první barácích z jeho východu, teda jeho západu, máme jednoho dole a po začnu se řešit kontakt, který vybíhá z baráku. Ok, jo, hlavní cíl je hledat nějaký chytel. Rozumím. Jo, tady je ten kontakt. Kde je tam? Mám přes označené, jaký tank, ale kde na logo se. Tank je přímo jakoby jo, přes moře. Jo, už ho vidím. Jo, to je ono.
Ty tyhle, jsme to zničili na to. Ten... To je 90. A jak tam kouká, vole, vidíš Amona, vole? Jo, ho se akáčně vrce. Tyjo, ten novej termál je skvělej teda, jako. No když půjdeš bez nějakého termálu zcela z nočního vidění, tak bys to nevíš. Nevím, jak je to moc odborný návrh. To vypadá, že na checkpointu ještě žijou jednotky. A... No, tam je kdo mozek a... No, na starosti to má crash. Jo, crash, mozek, to. Podle toho, jak se ty značky nehýbou, na GPS-ce, tak... Jo, stojí tam. Jedni stojí u jednoho baráku, druhý stojí u druhého baráku. Ale... já kontakty jakoby přímo nevidím, bude oni jsou asi v barákách. Ale to, jenom asi pak upozornit, že na checkpointu mají dva týpky, co tam ležejí, tak bacha na ně. Jinak nic nevidím, kdo ví jak. Že co s tím checkpointem? Tam jak je ten checkpoint vyznačený ode mě, ten červený. Tak tam je bunker a v něm jsou dva týpci. Ten jeep je... Jo. Počkej, tady je nějaký dvoupatrový barák. U toho jeepu jsou friendly, nebo byli před chvíli, takže ten je kaput. Co trvá to? O, ale oni tam svádějí nějaký těžký boje, ale já nic nevidím na tom dronovi, tak oni se vidí asi v barákách. Jo, že to je takový ten... Jo, tamhle je týpek, jo, oni jsou v barákách. Přes okna jsou, jo. Že to je takovej moment, že prostě jedni bojujou a musí prostě čekat. Nechci tam tlačit další družstvo, protože to je malá věc. Kdybych věděl, co to je za družstvo, tak bych jim to řekl, ty vole. Je to crash. Ale jeden to už ukází, vidíte? No čárny jsou to na to nemyslíčí. Tady HQ na družstvo, co stojí teďka na kamenech, máte v baráku pod váma, kde je bílej smoke kontakt. Já jsem snažím pomoct aspoň nějak, ty vole, když už jsem ten operátor, vole. Zatím se, že to otvíráme na hodba. Hej, asi vidím ty složky, vole. Jsou v jednom dvoupatrovém baráku, vybombardované. Ty vole, lol. Je vidíš ty, já nevím. Tak je dobrý, tak je zaznač, jako podřelá pozice. Kde je vidíš? No, jak je vlastně centrum té vesnice, no. Jak kolem toho vedou ty cesty. Jak je to molo, tak u toho mola v tom baráku. Molo? Vlastně tam, kde je to zaznačený ten úkol. Přesně jak je značený úkol, tak tam jsou ty složky v tom baráku.
No, jakoby k té řece, co tam je, tak tam je takový dřevěný molo. Ty vole, máš stroby? Protože tam mám jenom stroby. Koukni se, tady tohle hnědý, je to v mapě jako hnědý takový. To je molo, dřevěný. To jako v mapě molo. No, tak ono je vidět i na tom, v dronovi, takhle vy do toho drona nevidíte, že jo? A vlastně hned u toho baráku, co je vedlo, jak je tam ten nápis Virovitia, tak v tom baráku to je, to vypadá. Jo, já vidím ten stůl krásně, ty ve zrona. Víte, jako kompra všude, já nevidím, jestli... Jaká číslo, já to nemám stůl, bez. Jedna, jedna, tadyčko. Jedna slyší dále. Mám zkouška spojení a přítomnost, že jste stále s námi, nebo jste dezertovali. Jo, jsme s vámi a máme tady nějaký problém, jo, něco jde pokud se stěle, je nějaká technika, zatím to bude. Technika? Jo, vidím, vidím. Rozumím. Tak pacha na toho. Nebo jako prasí. Ale jestli na vás bude střílet, tak opizujte palbu. Já můžu ještě tak dostat dronem asi. Můžu ho dostat dronem, hele. Dobre, ještě tank. Jo, tak je pokryt dronem. Kajničko, zkusíme vás pokryt dronem. A tady na jedničku tady utočí nějak, nebo Jirka říkal, že tam jedou nějaké vozidlo. Hit. Vyskakujou, dobrý, je to zničený. Good job. BMDčko zničeno. Ečko na všechny, máte velký množství pěších kontaktů severozápadně od vás. Rozumím, tak dělej tak, jak děláš, obsaď s nějakým týmem tu pozici, break, pozici toho bunkru okolo ta 62. Dělá na jedničku, co se tam děje příjem. Tady HQ pěchota vstupuje do vesnice ze západu, 50 metrů. Ty vole, někdo mu jde dozad tady tomu hráčovi. Otoč se vole, ty kokot. Oh, dobrý. To je v kině vole, to sledovat vole z toho dronu. Pinky, máte zelenou danger close, jo, všechno severozápadně směrem od města, nepřítel všem. Celá hranice. Nepřátelská skupina na kostele. A Yankee Break, severně od města se nachází ruská technika, bacha, nestřílet, jo? Jedná se o tank na bázi. Kdyby co byla... No říkám, kdyby, vole, teďka kdyby to napadlo, kdyby Jacob narazil do toho dronu, ne? ale Vacha Friendly jsou danger close, dva baráky od kostela už. Jo. Já jsem koukal, kam střílí, ale jestli ho tady napadne, protože mi na to neodpověděl. Jo, nepřátelé se rozhodíkají do kopců, každopádně v kostele ještě jich pár je.
jako. Ne, jenom ty dementičky. Ty vole, mě to obletilo fakt o kousek, jako, ta helina. Hele, jako přesun ten dron, jak vidíš bod Zeta, je to údolí kolem, blízko toho dalšího objektu. Jo, jasně, rozumím. Jo, potřebuju vědět, jaký to, jak to tam vypadá. Tam jsou nějaké jednotky. Jo, takže... Oni už to asi teda našli, ne? Když se to zaznačilo. Jo, asi jo, nevím. Jo, protože asi přesunem vrtulníkem, ale prostě potřebuji vidět, jak to tam vypadá v tom údolí. To je takový hledat tyhle lzy a tam napravo BTR-ko. A nahoře, nevím. Jo, já už tam letím. Mám pro vás úkol, zničte to BTR, co je východně od bodu Sierra. Profo? Jo, počkej, ať to rychle zničej to BTR, pak ať si doskočí pro transport. To kolik se vleze do toho uháčka malýho? Kdyby pěchota potřebovala do kilometru doplnit, tak tam je ten stomper, než tak, jo? A vemte si čajnou kapře. K ní můžu dojet, když tak. 12 lidí. Jo, ať si vezmu UH jedničku, pak naberou lidi. A první zničej ten BTR. OK, jak to vypadá to údolí? Už na to koukám. Nějaký teplný kontakty. A hlavně nějaký místo i na přistání. Nejlíp na té východní straně. Jako cesty. Ale možná až z těch mostů. No, no, taky si říkám, ale se to stačí. Tak jestli chceš uháčkat, to se vám vyjde. Jak je ten boss bouraný, tak možná, ale ne, s činůkem se pro ne. Ne, tam jsou 4 kontakty. Dobrý, někdo střílí potom, po Viperovi někdo střílí. Je to těžký, jo. No ať prostě jdou pro ten transport. A doletěj na LZ Lima a tam pošlem. OK, dvojko, přesuňte se na... A chceš teda uháčko? K jedničce a... Hele, jak je mapa? Jak je ten zbořený most? Jo, uháčko. Jak je ten zbořený most s jedním barákem, tak tam jsou kontakty. Čtyři. Ale a kde tady mají přistát? Teďka jak přilítává ten dron, tak tam by se dalo přistát, asi. Jo, už to vidím. Hele, Tam jak jsem dal, vole, červenou tečku rrrr, tak tam by se teoreticky dalo přistát. Celkem svat, ne? Ne, právě že ne, je to tam docela plochý. Jo, oni říkali, že po nich něco střílelo, ale neví odkud. Jo, vypadalo to, že to byly nějaký těžký kulomety. Já nevím, já bych to vzal někde asi z toho západu, protože Bůh ví, kde tam někde něco. Právě, že tam je to takový kopcovitý a takový. A tam nebo to můžeme vzít z jihu a přistaneme na té pláži přímo jižně od toho města. Hele, tam jak jsem zaznačoval, tak tam je to fakt jakoby směrem na sever dost plochý. A je tam docela málo lesů, tak tam bys to dalo teoreticky. Ale je to riskantní, že byl pod nástřelem, jako to jo. Že tam asi nebude nic, ale případně... Nízko, tak to tam dají. Jasně, už asi vím, jak to... Je tam to zaplavená vesnice, vedle toho je ten IDAP checkpoint, tam je to všude blbý, to už je moc blízko. Takže nejlepší podle mě asi fakt bude ten postup z jihu. Koukněmi jako na LZ Beta, je to podle u toho mostu celého. Jo, yep, pozitivní, dobrý přistání, je to tam čistý. Jo. Tím, že tam by poslal jedny. A
poslal z toho jihu, jestli tam je teda nějaký místo. Na té pláži se to taky dá, na tom jihu. A pak vzí Omega. Jsem tu dal určitě. A půjdeme na limo. Jo, ty pláže jsou v klidu, tam přistanou. Okay. Pak mi koupí mezi Omegou a tou vesnici. Jestli tam něco uvidíš a trvalo. Nějaký pěší hlídky v lesích mezi Omegou a Sierrou. No, když tak, kdyby něco, to ještě doma. Zkusím. Oh, já jsem už na půlce paliva. Rozumím, vyražte na LZ Lima, nalítávajte ze západu, přijem. 1-1 tady, HQ. 1, slyší, dávej. Přesunte se na LZ Lima, kousek od vás, a připravte se na vyzvednutí z UH1, přijem. To platí Jiří Kudíčka. Přesouvá na LZ Lima. Kolik to mám jít z UH1? No, co my tady zůstaneme, nebo co? O, vidím hromadu kontaktů na tom... na tom hradě. Počkej, já jsem úplně... kde jsme do píči? My jsme jak je bod trojky, tak... Až tady vidím cestu, ale... Krávo! Mně se stal nějaký luxusní bug, my jsme všichni růžový. Už není ta cesta na jihu na mapě. Je tam. A, už jste v pohodě. Na mapě dobrý. Není, teď my jsme jižně od té cesty. Ne. My jsme východně, ne? My jsme kota 74. Počkej, tak. Hele, vledaný růžovej. Cože? Já mám nějaký bug, asi jak jsem byl dlouho v tom dronovi, tak vidím, že jsou lidi růžoví některý. Ti to vypálilo oči. Ale úplně růžovej. Jako když běžíš. Já říkám být PvPčko, tak to jsou cheaty. Já ho vidím úplně krásně přes všechno. On je prostě úplně jasně růžovej. Rozumím, přesunu zase zpátky na LZ Lima příjem. Růžovej slavna. Cože? To dá bacha na to palivo, vole, jinak to spadne. No, už jsem, vole, tak ve 45%. Ono jim to trvá, vada. Když tam se nevejdeme, nebo kolik jich cíplo vlastně? Kolik jich je? 2, 4, 6. Pivo. Střílej mi po dronovi, tak musím jít do 2 kiláků. Okej. Bože, to špatně. Ejčko slyší, ale hrozně špatně příjem. Je tu nějaký medic? Mám dva? Tak kopilot je zraněný, jo, tak ať ho volečí. Tak jo, připravte se, ne? Jenký, zařízeno. Kam letím. Já nevím, kam letím. Ale zase na tu Omegu, na pláž. Rozumím. 2-2 tady HQ. To je můj dron, je teďka přesně 2 kiláky nad náma. Ale slyším nějakou střelbu, jak to tam vypadá. Šlu na jihu. Máme nějaký Šluny. Kontakty ze směru severovýchod od LZ Omega, snaží se Charlie řešit a dále máme nějaký kontakt, nějakou loď v nějakém přístavišti na protějším ostrově severo, teda jeho východ, konec. Sedíme. Kale. Trojka, začne se přesouvat na ten hrad.
pozice BTR 40. Mapě zaznačeno příjem. Vystřelí pod Ranovi něco z toho ostrova, něco těžkýho. Je tamhle už to je, už to vidím. To si děláš prdel, on ten dron odletěl zrovna. On netrefil. Jedna loď zničená. S kuzinou. Jakýho rybáře, vole. Ne, ono to po mně střílelo, takže jsem to zničil. Já se vracím na base, jsem bez raket. Teďka přistál s letadlem, ty vole, o bože. To piči, to je sračka. Hoši, já to zvlád, já jsem přistál na letišti, vole, bez autopilota. Tak si to někam zaparkuj, nechej dozbrojit a pojď, se přesunem někam aspoň. Hned to bude. Kámo, až uvidíš to video, tak se zastaneš smíchy, já jsem to na poprvé nedal, byl jsem moc rychlej, tak jsem ještě zvlítl jen tak, vole, abych to, vole, nezničil. A na druhý pokus jsem to dal. Bože, na automat, vole. Oh, bože, ne, on tam automat tady na FAPovo nefunguje, že? Aha. Dva, dva, trička. Pas, příjem. A když tak zajistíte jenom tu východní nebo severovýchodní část té vesnice, vezme jednička s tím, že to protáhne až na ten objektiv Julia. A... Kreativní hra jsme obsadili, jsou tu nějaké dva animáci propadly do podlahy, zde nevykopem, protože toto nemáme sekirku a máme tady nástřel, to ze severu odrážíme. To vím. Jirko, můžeš přestal znovu se třeba to vyřešit? Jasně, můžu. OK, trojko, ty zakopaný v té zemi zkusíme nějak pořešit magicky a tady ten smer příjem. OK, jdu hlídat schody dolů, jo?
V zemi... Jo, tady. K2, jo, přejte ten barák, dál už nechoďte na západ a kryjte sever, severovýchod. A konečně nějaký, slyším. Eliminovali na těch třech cílech. Já to udělal. Good. Ty píčo! Ty vole! Tak to byl luxusní, tyhle týpek po nich střelil raketu, vole. Lol. Dobrý, já už jdu pryč zase, ale teďka jsem viděl teda tyhle. Já jsem si chtěl tam bránu, vole. Ty krása. Oni se tam všichni totiž opalují na kameni a týpek jim přišel dozad a asi tak s 20 metrů jim střelil raketu přímo dozad, vole. Na tom stole by měla být nějaká interakce nebo co, že prej jsou ty dokumenty propadly do stolu nebo tak nějak. Tak se snažte příjem. Jedna přijal, hledá stůl, propadlej. To LZ Cat. On by se s tím mohli. To po nás střelbo. Oni plavou někam jenom, já to udělám AIčkem. Střel ty baráky, on si hodí hout. Já jsem to udělal AIčkem, jo, jako to, že... Je to klidně, vole, Viper vybombuje, vole. Trojko, trojko, tady HQ v té druhé věži, máte kontakty na střeše. Rozumím, druhé věži, kontakty na střeše. Cože? Jedničku a dvojku je tam hodně. Jo. Ale jenky, jo, pak hoď jedničku a dvojku. HQ pro 1 a 2, naskočte do vrtulníku, přesunete se na LZ Cobra, kde zajistíte celý ostrov. Podrobnější plán nám přijde. Dva, rozumím. Co ty vole, teď to odsejpá, tak to máte. No, konečně vyčistili to věž. Ale ty složky nenašli, nebo našli? Ještě ne. No, krása. Našli to trojka. Že se celkrát portaluje. Hej si, pojďte dolů. No, já už jsem. No, odpošlej ti dva. No, padem. No. Rozumím, 2 až 3 mrtví. Jak je na tom vrtulník všem? 2 až 3 mrtví a vrtulník píčí, jo. Jak to odhaduje, 2 až 3?
má pro nás letět. Takže bys do toho došli pěšky? Yes. Musíš plavat. To namočíme. Vezmu si nějakou rybářskou loď, vole. Udělej mu Alzi hod. On to už tam dělal a nezvládl to. Jirko, jak je to ještě ten ostrov náročný? Jak ho to odhaduješ? Já nevím, jako s náma tak na hodinu, ale ne. Jako jak tam odhadnout s náma, že? Je to malý, to nemá, to je 500 na 500 metrů, ne? No. Tam jako přijdeme, rozstřílíme to tam a hotovo. A co se stane, když to tady neobsadíme? 10 hodin bače už taky končí. Asi na to kašlem, jako co on s váma dělá. Hele, ať nás vyzvedne. Uháčko, já to tam ještě možná stínu teďka vybombit dronem, tak jo, nám to prominu, víš co, do příště. Dělej, no jasně. Jinký, jinký, přijem. A od nás vyzvedne. Jinký, jestli můžete, vemte uháčko a leďte na hrad, přijem. LZ jo, whisky. Přesně. Jo, počkej, já dám jeden na přelet a půjdu na to. Dvojko, žijete, teda část vás, přijem. Víceméně, myslím, jedna ztráta, velitel, jinak. No, přijatelný. Hele, plán se ruší ten ostrov, jo, to se zautočí jenom dronem a piloti nás vyzvednou a sraz na letišti, takže si můžete řad kafe, příjem. Potvrzuju, sraz na letišti, konec. No, bez dovodní to bude zasadně. Ale už letí smoke out, jo. Ale Vladanek je jedinej růžovej furt pro mě, ale. No. Ale nějaký bug vizuální. Ještě daleko. Že to hodíte někam na strom. Ne, ty vole, ty to tam dohodí, ale on tady ještě není. No právě. Jo, to je špatná vysílačka, ale vypadá to, že zůstaneme, že se umíme nechat nasoušit tady a tam vlastně zůstanou vole království vole toho no, že jmenuje Aquaman znovu, Atlantidy. No, všechny barky. Tam on černý ještě. Vybere si na který smog má přistat. Tam černý, vidíš to, metal. Je rasismus. Dron je bez raket, já jsem tam zničil ještě nějaký hlídky, vole. To ne, já budu potřeba v příští misi. Jsi s ním bug vzniknul, jak jsi přistal? Jo, já jsem s ním přistal. Na druhý pokus. Ale to jo, přistal jsi. A potom jsi s ním vzniknul? No, protože jsem byl moc rychlej, no. A na druhý pokus jsem to zvládl už v pohodě. Dobrý, a ty jsi s ním potom přistal, teda vzniknul? Jo, jo, pak jsem s ním vzlítnul zase. Jinak by nebyl teďka ve vzduchu nad tím ostrovem. Já to nesledu. A jako já jsem se teďka, teprve teď jsem se naučil plně ovládat toho drona, víš co, tak příště už to bude lepší. Tak ty seš kulomet v deltě. Jak letadlo. No, on tam má různý funkce, víš, speciální. No, mu dáváš jako ajčku, na různý chování a tak. Jo, to by... A pak můžeš automaticky zaměřovat vozidla ještě. Co to je vlastně, mise splněna? Jo, mise splněna. Já jsem to dodělal dronem. A tu LZ jsi tam nemohl vyčistit. Proč jsme tam chodili, když na to máme dron? Aby jsme vyměnili vlajku. Dron je drahej. Jste nepočkali, vole, já bych to jinak vyčistil.
počkej, jste mě nepočkali, mě řekli, tamhle, mě neřekli, počkej, vole. Kdo to fotí? Ale pekne s tým pristal, to ako smekám. Ako hej, pekne si pristal to hej. Myslím, no, že byl sám překvapený. Jak, no to víš jo, protože Helina letěla bokem místo toho, aby letěla rovně, to jsem nepochopil. No tak ako na to, že letěla bokem, tak dobré. Mám radost, je to asi po 5 letech další takovýhle nouzový přistání. To a tak to už nebude, ale... A tam už nebude, ale okej. Okay. Jako z tvý strany, Jacobe, nebo? No tak jako, když jsem měl plnou helikoptéru jako lidí, jo, takhle. Přistálo se, že prostě bylo buď žádný ztráty, nebo velmi málo. První úkol. Rozdělil jsem to tak, jak jsem to rozdělil. S tím, že teda, hlavně akci tam byla dvojka, tam by to chtělo trochu i zrychlit. Protože nám to zabírání těch osad trvá dost. Když je jasný, že se tam hledají nějaké věci. Ona by to chtěla zrychlit, jednička tam kryla tu cestu. To jsem si myslel, že se tam půjde nudit, nakonec tam přijela nějaká technika. Takže to tam pokryli, trojka, ta se tam asi nudila. Ale aspoň tam to všem dělali ten observ. Pak další úkol. Chtěl jsem to tak, že ta prostě se půjde jak kdyby tím údolím, tam šla ta jednička pak. Zajistila ten zničený most, pak jsem chtěl, aby šla dál pokračovat údolím na tu vesnici, tam to obešla úplně. Ale nevím, třeba se tam nedalo jít, co se dozvíme. Tam taky to nějak, co... Taky to tam trochu trvalo. Nicméně tam byl asi problém s tou vodou, že prostě ať se neutopíme nebo takhle. Dvojka, tam jsme se teda s tou dvojkou a trojkou vysadili na té pláži dole. Útočili jsme z jihu, trojka měla útočit na ten hrad, to pak zajistila tam nějaký jednotky, pokryla to dobrý. A dvojka vlastně dělala ten útok z toho jihu. No, takové věci. Nejsem moc jako zastánce toho, že se to takhle nemá nějak hodně rozdělovat, hlavně při tom druhém úkolu. Jsme byli roztáhaný, že to ani vlastně moc kop nebylo. Ale budiš. Na té kopci zase se mnou chtěl utočit přímo z kopců. Takže to tak nějak dopadlo. A ještě štěstí, že prostě ten ostrov tam to bylo takový ten poslední, že tam se moc nedalo vybrat lzy asi. Že se tam plástul, že to bylo za nějakým kopcem, no ale tak tam dostali nějaký nástřel, že tam se teda podařilo Jacobovi přistát, jestli tam byly nějaké ztráty, možná asi jo. Celkově hodnotím to jako zdařili ten první úkol, jo, tam to trošku zrychlit, ten postup. Druhý úkol, tam to taky to šlo dobrý. Možná taky trochu zrychlit, trojka tam i v malém počtu, ta to celkem zvládla. Podpora letecká, taky to tam celkem dobrý. UAVčko, měli jsme dost podpory, takže celkově OK. Hele, ne, už nevím, co bych říkal, asi může další. No hele, já za dnešku zkusím být super stručný, až se v krátkosti něco řeknou, teda Milhouse i Mako, si tady jsou oba, Mako nevidím, ten možná utek už, tak aspoň Milhouse. Za mě klad fungování v týmu, docela ten režim toho týmu těch velitel a medic plus ty dva týmy, můžu docenit, teďka jsem to prvně měl možnost jako velitel dělat, takže jako souhlasím s ostatníma velitelema, kterým se to líbilo. Snad jsem se snažil předávat ty informace dole, co dělají ostatní a co se děje kolem nás. To posoudí ty pode mnou, protože to jsem vždycky kritizoval, že se to úplně nedaří.
jednak pak při tom druhém úkolu ten postup tam byl pomalej, nicméně ten terén byl hodně členitej, fakt hodně členitej, a pak já jsem si úplně nebyl jistý, jestli fakt máme jako chodit dovnitř do toho zatopeného města, kde víceméně jsme to jakoby obešli z jedné strany a došli k tomu úkolu, kde vlastně byla ta informace, tak jsme došli prakticky nejjednodušší cestou, kudy šlo, takže tam kde bychom se víceméně snažili do toho města jít z toho jeho západu, kudy jsme dostali rozkaz, tak bychom se možná úplně zbytečně zakempili prostě v plavání mezi barákama. Takhle, jak jsme to vlastně obešli přes tu dvojku, tak jsme hnedka potom, co jsme vešli do toho prvního baráku, tak jsme to našli. To bych bral jako klad, že jsme to na jednu stranu jsme to prodloužili, ale pak díky tomu se to celý urychlilo, a to je všechno. Tak jestli Milhouse nám povíš něco. Jo, já za Alfu jenom poděkuju jak Alfě, tak tobě, tak Bravu, super práce, dneska jsem si to fakt užil. A taky se mi líbí tento rozdělení týmu. Protože kdybych měl vyvelet jakože týmu a družstvu, tak je to složité, tak to mám družstvo a víceméně se nestarám. Perfektně se to podle mě filtroval mi díky tomu, že jsme neměli velkou, tak vlastně jsme nevěděli komunikaci s velením, ale perfektně filtroval podle mě informace, co šly, co víceméně to, co nás zajímalo, to nám řekl, zbytek jsme nepotřebovali. Já jako velitel jsem vlastně na GPS viděl, kde jsou ostatní týmy, takže to jsem se snažil sdělovat ostatním, takže myslím si, že to bylo v pohodě. Jo, ještě jednou dík za hru, pěkná mise. Štve mě ten konec, tam nakonec prostě když spadne helina, tak vždycky jsou nějací mrtví. U nás to byl bug, podle mě jsme všichni zůstali viset na jednom laně, co se dotklo země až pod vodou, a zůstali jsme zaseklí pod vodou. Může další. To byla asi dvojka, ne? Od nás nikdo nechce, jestli někdo z Brava. Až tu není ten velitel váš. OK, tak když to budu brát, ze začátku jsem to bral trošičku, že jsem dával těm týmům volnou ruku, za což pak jsem pochopil, že mozek zrovna jako úplně nějak moc volnou ruku tentokrát nechtěl, takže mi to tam pak trošku vyčet, tak pak jsem řekl OK, tak budu hold takový ten velitel, co vodí za ručičku, ale dává přesnou informaci, co chce, aby se udělalo, což jsem pak dával, a myslím si, že to pak bylo v cajku. Každopádně na tom objektivu 1 tak nás trošičku překvapila pěchota uvnitř, ten terén tam byl takový hodně členitej, takže proto se zpomalil hodně ten postup, kde jsme přišli i rovnou na tom objektivu 1 jsme přišli o dva lidi v deltě, což teda škoda za ně, za kluky, padli na jedničku, bohužel stane se. Potom ty přesuny další, to bylo si myslím, že už celkem v cajku. Jediné, co mě trošičku zamrzelo, že když už jsem přežil ten výsadek z té helikoptéry nad tou vodou, tak pak mi někdo z dvojky spadl na hlavu a vlastně mě stejně zabil. Takže možná příště by to chtělo ještě trošičku rozvrhnout. Jacob by mohl příště udělat průlet prostě nad vodou. Víme, že v armě i při tom seskakování tenkrát z té lodi do té vody, tak prostě se ty lidi přežívali. Takže udělat průlet nad vodou a říct jednička ven, dvojka ven, jo, postupně to vyházet, a pak si s tím Jacob mohl přistát.